Hej, nechte mě, nejt, to bylo opravdu jenom sranda. No dobře, stáhnul jsem si modifikaci z finální řešení do Prison Architekta, ale já to nemyslel vážně. Já jsem docela v klidu. No, než se z týhle z tý šlamastiky dostanu, radši se podívejte na tyhle ty dvě videa. Zatím ahoj. Tak, vzhledem k tomu, že mne nikdo zatím nezachránil, tak to vypadá, že si ještě nějakou chvíli posedím v chládku. Před nadcházejícím létem je to ale možná docela dobrý nápad. Fiola vám také minule slíbil, že povím něco o mafii, tak vězte, že remaster prvního dílu alias definitivní edice vyjde 28. srpna a bude dokonce k dispozici i s českým dubbingem. A to je tak nějak všechno. Vy se zatím podívejte na některá naše další videa na našem kanále. Zatím ahoj! Nebojte se, mám plán. Nechal jsem si sem v kůrce chleba propašovat paklíče. Přiznávám, že nejdřív jsem je málem sežral, ale povedlo se mi je vykašlat. Takže s trochou štěstí bych se odsaď konečně možná mohl dostat. Může mi to chvilku trvat, jo? Koukněte se radši na tyhle videa a já to budu zkoušet dál. Wow. Tohle jsem ještě nikdy neviděl. No, ale na to bude čas až později, protože teďko musí začít 90 vteřin. No. Kdyby Fiola nebyl nemocný, možná už tady nejsem. I když možná, třeba je to jenom součástí nějakého plánu. No. Nebudeme radši spekulovat, vy samozřejmě už teďko stejně víte, co máte dělat. A to je klikat tady na některé z těch videí a pokračovat ve sledování ideálně po zbytek života. Jenom sledovat náš kanál. A já se můžu nudit asi dál. V minulých díloch jste viděli. Gelu si počas 90 vteřin utahoval z modifikácie pre hru Prison Architect. Jeho antisemitistické reči ho priviedli až do väzenia, kde v kôrke chleba našiel pakľúče. Tie však nevedel používať. Keď už pomaly strácal vieru v to, že ho Fiola niekedy zachrání, prišiel nečakaný výbuch. Pokračovanie tejto drámy príde už za 90 vteřin. Co to? Konečne cesta ven! Víte co? Podívejte sa na tyhle videá, ja mizím. Cože? Ty? Cože? Ty, killere? To je moje staré meno. Teraz ma volajú redaktor Chlpatá papučka. Okay. Poď so mnou, ak chceš žiť. A nezapomeňte, tamhle máte videa, na který byste rozhodně měli kliknout. To povedlo. Jsem tady a jsem celý. Moment, vím, kde jsem, ale kdy jsem? OK, jsem tu moc brzy. V tuhle chvíli ho killer už našel. Abych zachránil Gelua, musím zpátky o 90 vteřin. Cože, ty killer? Ale ne, nejsem killer. Cestuju časem, abych tě zachránil z téhle divné časové linky, do kterých ses dostal. Kolikrát ti mám říkat, že killer se tě snaží přebrat na Netflix 90 vteřin, to já nedopustím, takže pojď se mnou, nebe! A nezapomeňte, tamhle máte videa, na který byste rozhodně měli kliknout. Dělej! Pojď! Než nás najde. Je to velký problém. Pojď! Tady nás nenajde. Tenhle výtah je jediná tvoje cesta, jak se z téhle reality úspěšně dostat. Začít tam, až se to otevře, skočit, na nic nečekat a... Killere? Utíkej, o tohle se postarám. Hele, killere, zvládl jsem tě porazit už tak 30krát. Já myslím, že i tentokrát se mi to povede. Tak co chceš? Došel ti čas, Fiona. Tak já to koukám, tak myslím, že mám tak ještě minutu a půl. Ha? 90 vteřin? Ha? To ti ještě dovolím. Já vím, protože začíná 90 vteřin.
Prosím, nehybejte se, probíhá ověření identity. Identita ověřena. GU 1992. OK. Kometa, pokud si dostal tuhle zprávu, znamená to, že jsem... Mrtvej? Ne, nejsem mrtvý a nech mě domluvit. Tohle není Skype. Mluvím okay. To z jiný dimenze, tak pšt a poslouchej. Pokud vidíš tohle, jo? Znamená to, že mě dostala chlpatá papučka alias Killer. Dobře poslouchej, protože tahle zpráva se zničí za 90 vteřin. Povídej. Gelo, poslouchej, jsem uzavřen v časové kapsli divné realitě, kde koupil službu Mixer Amazon za miliardy. A přitom se jednalo o skutečný mixer, takže jsem poznal, že to smrdí. Abys mi pomohl, stačí najít můj 90 vteřinový digitizer. Poté jednoduše izoluj všechny paralelní vesmíry a najdi správnou verzi mě. Objeví se ti tam taková červená tečka, takže to najdeš. Poté stačí stisnout tlačítko a všechno se zase vrátí do normálu. Je to automatizovaný, jasný? Je důležitý, aby o tom hlavně nikdo nevěděl. Hlavně ne Killer. Díky. Je to na tobě, můj osud je ve tvých rukách. To pro tebe mám asi tím zblbou zprávu. Zpráva zničena. Dobrá práce. Máme ho. Takhle, držím sice s Killerem, ale od té doby, co se změnil v chlpatou papučku, prostě už to není on. A Filu taky nechci nechat létat v nějakém multiverzu. Naštěstí sebral jsem papučkové hodinky, když připravoval scénář na Nerdfixových 90 vteřin. A jedna kartářka mi poradila, že bych správného Filu mohl přivolat pomocí předmětu, ke kterému měl silný citový vztah. A já se rozhodl zkusit jeho první gamepad. Tak, jdeme na to. Dovol mi prosím Gelu odprezentovat top 10 důvodů, proč si kupovat hry na G2A. Tak to fakt ne. Zkusíme to znovu za 90 vteřin. Dobře, na poprvé to úplně nevyšlo, ale teďko mám něco, bez čeho Fiola nemůže existovat. Kafe, tohleto bude jistota. Takže... Řekl někdo hry? Fiola, tak si lape. Co, kafe? Kafe já nepiju. To nejde, pravý. OK, tohleto je stát jistota. Takže... Vítejte, milí diváci, u dalšího dílu Indian Shizai. To je hodně, tej vesmír. Čím jistě teda... Já vím. Jeho propiska používali každý den. Takže... Neviděli jste někde tady Fiolu? Dnes ne, Kamile. Dobře, tak snad poslední možnost. Přece jenom byla to Appleovce, takže iWatch. Měli je na ruce každý den. Takže... Můžeš mi vysvětlit, co tady jako dělám? Já nevím, asi muselo dojít nějaký chyby nebo co, ale neboj, hnedka to napravím. Ne, počkej, já to dlouho nedělal, prosím tě, dej mi aspoň ještě 90 vteřin. Dobře, pro jednou vydržím. No tak to už by snad stačilo, užil jsi to dost a myslím, že je na čase jít. Jo, ale předtím ještě potřebuješ vidět tohle. Tohle ti pomůže. Nezdržuj, díky. No, OK. Já si půjdu tohle přečíst a vy se podívejte zatím na tyto dvě videa, zatímco budete čekat stejně jako já, jak dopadne další epizoda. Ahoj! Fleška? Dobře. Identita ověřena. GU 1992. Jeden. Tohle vypadá přesně jako ten software od Fioly. Myslím, že to funguje. Co se načítá? Fiolo, kde seš? Probíhá vyhledávání. Nice. Ale chvilku to ještě asi potrvá. Minimálně 90 vteřin. Tak, dobrá. Už to dojíždí. Za chvilku už snad bude všechno v pořádku. Je tu? Cože, věděl co tady? Jsem, že ma nakonec podvedeš. Co? Tento vírus preberá kompletnou kontrolu nad 94 Indian. Nemůžeš to zastavit. Cože? Tohle je konec? Toto je konec. Uj, bože, co budeme dělat? Yeah!
ale. To víš, jo, určitě. Něco ti je vtipne, Fiola? Víš, že tohle nemůžeš dělat dlouho. Nemůžeš si z 90 vteřin udělat vlastní show, to nejde. Ale ona to už je moja show. To ti ale neprojde, to nedovolím. Už mi to prešlo. Jinak ďakujem za scénar k dnešnému dielu. Je dlhší, ako som chcel, že? Aby som ho dopsal. Nutíš mi dělat věci, které nechci. Jak to děláš? Ty hodinky! Ti říkám, on těch 90 vteřin kompletně zničí, protože mu jeblo a můžu za to ty hodinky. Jo, ale co s tím, jako chceš dělat? Mám nápad, ale potřebuji získat víc času. Mám ho zkusit nějak zaměstnat? Jo, jo, pozor, už jde. Killere, mohl bych tě poprosit, teda, můj lorde, připravil jsem už pro vašich dnešních Netflixových 90 vteřin ten scénář, tak jestli si ho chcete zkontrolovat. To je dobré, ale já ho nepotřebujem. Jak nepotřebujete? No, dnes můžeš moderovat ty. Já, ale prvnitě to... Proč bys to dělal? Ten scénář ti přestává dávat smysl, Killere, moc dobře to víš, je čas to ukončit, OK? Věš co? Ty už jdeš. Kde jsou všichni? Fiola? Jak bylo to heslo? 2, 6... Jo. Můžou za to ty hodinky? Jaký hodinky? Čau, Killere, co ty tady tak sám? Kde jsou všichni? Jsou pryč. No, dobře, ale proč? Lebo jich mě třeba. Všetkých jsem zrušil. 90 vteřin jsem zrušil. No počkej, moderování toho pořadu docela bavilo, nemůžu si to zkusit aspoň naposledy. Třeba na Indianovi? No, jako... Hádám, že jak použiješ hodinky, tak... Tak s nimi by si věděla aspoň jednu epizodu ještě zopakovat, ale nech to netrvá dlouho. Je to 90 vteřin. Jak dlouho si myslíš, že by to mohlo trvat? Tak a dost, okamžitě mých vrát. Cítíš tu moc? Vrát mi jich. Můžeš mít, co chceš. Můžeš jim to všechno sebrat. Killeria být nemusí. Ne. Vrát mi jich. Nevracej mu to. Tak a dost, to už by stačilo. Ha! Konečně! Killere! Stávej! Nech ty hodinky! No to tam ty hodinky a já jsem to nechcel! A to tam ty... Budeme říkat, vidíme se. Děkujem! Není... Děkujem! Dostaneš brzdinu, jo? Šmolkovou! Ano! Jo! Hodinky! Hodinky! Počkejte na mě!